Lidi, tady je Martin Stupa z YouTube. A se tady rybní teďka poznáváte, protože nedávno tady byla sraz rybománie a já se na ten sraz nedostal nebo se nebyl pozvaný, takže jsem jenom viděl video od TMK Fishing a přímo rybománie.cz. No a já jsem ještě nezahájil lov jakoby na soukromáku, takže se jsem vydal na tenhle ten rybník jako první zahajovací, takže jsme na číslo 5, jak vidíte. Je to rybník Propas, jak asi už jistě vidíte, to už tady musíte poznat. A máme tady ten ostrov a já budu chytat takhle podél něho. Mám tady i bratra, který mi pomůže chytat tady, jestli vychytneme nějakého místního sobáka. Tak uvidíme, budeme chytat na boilies. No, máme tady značku Beescarp, nějaký od Jetfish zakrmovací koule a to je asi tak všechno, no, to asi uvidíte během videa. Tak jo, teďka si to jdeme prodeeperovat, mám tady Deeper Pro Plus, takže ho tam teďka jdu nahodit a podívat se, jak to tam vypadá. Tak jo, jdeme na to. Máme nahozený, aktivovaný, takže tady už je u břehu jenom 1,5 metru, tak to jdeme nahodit dál a kouneme se, jaká je tady hloubka, no. Tak jo. Tak. Takže tamhle jsme to tak hodili, já nevím, kolem 30-40 metrů. Takže je tam hloubka 2,6 a hele, rybí obsádka tam je pěkná, hele. Podívejte na to. Ryb je tam spousta. 2,7 a tamhle kapru teda hodně, no. Ty jo, hele, jsou tam velký, malý. Ty jo, tam je hejna, ty jo, pěkně. Takže tam lidi, tam bude ryb hodně. Takže asi kolem těch 30 něco až 60 metrů tomu házím. No, jo, ryb tam je hodně, ale vidíte, to vidíte. Voda má 25 stupňů. Takže jo, takže tam u toho ostrova je tam něco, no. Tam teďka nic není. Tam něco leží a je tam hloubka 2,6, tak to jde. Tak to jde. Jo, jsou tam nějací kapři, hele, jsou tam, no. Jo, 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 takže asi kolem těch 30-40 metrů stačí házet. Jo, jo, jo. Hece, je tam hodně ryb. Jasně. Takže to, takže dobrý, hele, dobrý. Je tam, dáme, teď už jsme už moc blízko, tam už je 2,5. Tak jo, dobrý, takže to stačí. Tak jdeme nahodit. Tady máme na zakrmení od Jetfish švestka, česnek, plum, garlic. Je to 5 kg, co jsem si koupil v Český Budějovicích, takže tady ten pytel vyhážu a pak budu dokrmovat zbytkem, co mám tam ještě celý kýbl. Dobře, takže vedle ostrova to tak budeme házet vždycky asi takhle po těch 6-5 kuličkách. To by mělo asi tamhle stačit, no. Jo, tamhle. Ty to vyřídíš. No a tam to bude stačit. Dál víc nedohodím. Tak ještě. Pak zakrmíme bratrovi, ať tam taky něco má. Ještě jedno to stačí. No to bude stačit tam v tom místě. No. Dobrý. Jdeme zakrmit bratrovi. Tak. Tě tamhle to budeš házet, jo? Jsem pravej, no. Tak, dobrý. To bude stačit. Tam ty ryby jsem viděl, že tam jsou. Tak a to moc nekrmíme. Tak jo? Takže první prut, který nahazuju, bude levej. Bude tam 24 Winter Express, normálně hotovka.
Máme tam PVAčko, tu jetfishe, tak uvidíme, jestli to přinese štěstí, no, takže sluníčko nám asi bude svítit dneska hodně do ksichtu, takže budeme asi hodně vysluněný, no. Tak jo, jdeme to nahodit tady tomu ostrovu, no. Takhle rovně. Tak, nahazujem. Tam, no. Teďka si tam dáme to podprťák, teda swinger. Jemně to dovijem. Dobrý. A dáme do pípáku. Tak. Brzda. Dobrý. Je to tam. Tak lidi, takže jdeme se nahodit druhý prut. Je tam 24 divoký tuňák aktivka. Ježíš, co pak si máme? A, bezva. Musím se stříhat. Jo. Takže máme tam aktivku 24 divoký tuňák. Je tam u toho PVAčko z Winter Express 24 nadrcený, takže ideální úplně na PVčko. Tak jo, takže tenhle ten levý máme víc ostrovů, tady musíme poslat hodně dobře rovně, takže tamhle. Dobrý. Tak. Dovíjeme. Je to tam. Dobrý, máme to tam. Máme záběr, ale je to divný záběr, byl proti. Mám to dovít? Je tam! Je tam něco! Mám rybu! Je tam ryba, asi. Takže první záběr lidí. Ale nevím, jestli to, jestli tam je ryba. Jo, ale máme rybu. Aha. Dobrý, tak máme stav 0-0 zatím. No. Takže lidi, měl jsem první záběr typu proti, ale to, co bylo na konci, to mě trošku naštvalo. Jako zaplatit si tento rybník a vytáhnout sejna tady, to je trošku hnus teda. No. Na sejna můžu jezdit na Labe nebo na nějaký rybník, ale na řeku, ale sem, tyjo, to jsem teda nečekal. No. Ty vole, tam to hodit. Veď. Dobrý. Měli jsme na levém zase padák, což mě děsí, jestli to náhodou zase není nějaký cejn. Ne, tak to vyndáme. Nic tam není. To jenom se tam něco v tom hrabalo. Dobrý, ryba tam není. Takže okruhali jsme to kouli jenom. Byla trošku, že to něco odsucávalo a dali jsme tam PVčko zase. Tak zase pošlem k tomu ostrovu. Dobrý.
Tak, počkáme, jestli to srovná. Dobrý. Je to, já tam bahno nemám. Vidím, taháme první rybu, já jsem myslel, že mám puštěnou kameru a nemám. Ta kamera půjde asi, půjde prostě do koše. Já vím. Počkej. Je mezi. Že lidi, měli jsme první záběr na levém proutu na 24 a ta kamera to skurvina nenatočila. Takže aspoň teďka jenom točím zdolávačku. Můj. A ten je pěkný, je to kapr. A není tak velký, tak 50, 60, no. Jo, je pěkný, dlouhán. Jo, já. Dobrý. Takže aspoň natočíme zdolávačku, no. Ten je pěkný. Hezký kapr, no. Šupináč je to. Hezký je, no. Pěkná jízda to byla, no. To nevadí, no. Hece, polej mi tu podložku, prosím, jenom jemně. Ať není na suchým hned. To je tak krásný kapr, lidi, první, no. Tak pojď. To je divoký. Hezký kapřík, no. Tak první ryba, lidi, no. Tak pojď. Mám ho. Jo, hotovo. Takže ahoj lidi, tady je Martin Stopa z YouTube. Teď jsem měl krásný záběr. Měli jsme jízdu na 24 Winter Express okrouhanou a máme tady prvního kapra. Rybník propast. Takže já mu to tady vyndám z putlamičky. Tak, má to venku. Jo. A ukážeme si ho. Tyjo, ta voda je teplá. Takže první lidi, šupina. Takovýhle krásný kapr, ještě jsem ho nezměřil, takže ho změřím. A máme první rybu, kromě cejna, který já asi neúčtu, protože cejn prostě na soukromák nepatří. Takže teďka si ho jdeme změřit toho kapra a pustíme ho. Takže lidi, měříme kapra, doufám, že tam je vidět. Takže kolik máš, klučíku? Tak, 50, 55 má. Takže tenhle ten krásný kapr je. Měříme kapra, doufám, že tam je vidět. Takže kolik máš, klučíku? Tak, 50, 55 má. Takže tenhle ten krásný kapr je. Krásný kapr, 55, první ryba. Nádherný. Tak jo, jdeme ho pustit. Tak jdeme pustit kapra. Krásný kapr, hele lidi. Nádhera. Tak utíkej. Hop. No pojď. No jdi. On to tam skříčil, tak pojď. Hop. Tak ahoj. Yeah! Dobrý, ta kapra je tam. Teď jdeme nahodit ten levej prut, kde jsme měli totálně krásně pomalou jízdu a pak to jelo. Ale já a vy jste to, teda já to viděl, vy jste to neviděli, no. Ale máme první kapra 55, no. Váhu jsem ani nepoužil, protože to byl jak násaďáček, no. Tak jo, pošleme tam zase levej Winter Express. Tamhle k tomu ostrovu. No. Tam, no. Tak. Je to tam. Dobrý. Uběhly 2 hodinky.
Na prvním jsme měli Václavíka testovacího, nějakého toho ravet. A nic moc, takže to jdeme vyndat. No, nic tam není. Chcete to vážně koupit ten... Ach jo. Dobrý, máme to venku. Vyndali jsme pravý prut, tam byl Václavý kravet, nebo ravel. Teď jsme tam dali od Jetfishe jahodovou brusinku. Tak uvidíme, že jdou na červenou. Tak to tam pošle. Tak. Je to tam. Je. Malá ucha, vážně, ty vole. Jízdu. A je tam. Tak to je mi pěknej. Tak ty vole. A jede, a jede. Tak lidi, další záběr na Winter Expert 24. Tak to je paráda. Zrovna jsem si tady koukal, jestli nemám nabitou baterku. A krásný záběr, hele. To je vohlý. Ten bude pěkný. Já jsem nemohl lidi pustit ani kameru, já jsem to držel, mačkám to jak vůl. A ono se to nechtělo zapnout. Tak proto chvilku to trvalo, no. Ale nádherná jízda. To tak ten bude pěkný. Už se to chtěl přehodit, ten levej prus. Říkám si, hele, už to tam leží dlouho. Tak hodinku to tam leželo. A máme druhou jízdu. No, ten bude pěkný. No. Krásná jízda. Dlouhá byla. Takže lidi, už se to blíží. Kapr, výlov za chvilku. Já jo. To je to pěkný macek asi, lidi. Takže druhá ryba, kapr. Ten je pěkný. No, není tak velký, jak jsem myslel, ale možná, že bude mít už 60. Ten je pěkný. Aha. Petře, on to nemá. Má to za břicho. Takže lidi, máme kapra venku. Když tak se mi počítá, udělal mi jízdu. Jo, on se asi píchl špatně, no. To je jedno. Je tam. Já jsem ho jenom přizvedl už. Jo, ten měl to v hubě, ono mu to přepadlo. Lidi, kapr je venku. Vyhrneme si rukávy, ať si ho můžeme ukázat, takže bavíme ho háčku. Dobrý, má to venku. Podívejte na 24 zase. Ta 24 funguje, tyjo. Nádhera. Tak pojď. A ukážeme si ho na kameru. Ještě ho změříme. Tak pojď. Tak pro změřit. Tak. Tak kolik máš, kluku? Hece, má 60. Má 60, takže lidi, krásný 60 cm kapr. Ještě se ho natočíme na mobil. Tak ahoj. Takže lidi, ahoj, další jízda, teď jsem ji natočil, zase jsem měl problém s kamerou to pustit, takže máme druhého kapra, zase opět na Winter Express 24, a je to kapr druhý a 60 cm. Váhu zatím nebudu vyndávat, protože to není zatím takovej, že by to byl obří kousek, takže parádní kapr druhý. 55 byl první a 60 je druhý, takže paráda, udělal krásnou jízdu. Jdeme ho pustit a jdeme chytat dál. Tak ahoj lidi, čau.
pouštět kapra. Nádherná jízda to byla. Tak šup, ahoj. Teď konečně se mi podařilo natočit na levej prutu záběr parání jízdy. Byl z toho kapr 60. Hezký šupináč. Takže jdeme nahodit znova Winter Expert 24, tam k tomu jakoby k tomu ostrovu. Sice úplně neházíme k němu, ale ono to vypadá, že to u něho tak nějak je. No, no tamhle házíme, no. Paráda. Ty já házím nějak malé, nemůžu. No, takže, tak to tam prostě házíme, je to tam zakrmený, no. Tak, počkáme, až to dojede, hodíme to do toho a je to tam. Dobrý, je to tam. Jsme malí cukáni na pravém prutu, tam je jahoda brusinka, tak to jdeme, když jsem nahoru nevisí ryba. Ne, spadla, dobrý. Spadlo, byl tam cejn. Ach jo, cítil jsem tam cejno. Neudržel se tam naštěstí. Dobrý. Já tam ještě jdeme si nahodit Starbites 20 krab. Je taková červená kulička, tak zkusíme ji Mukařově a na Samkově rybníku mi fungovala, tak doufám, že bude fungovat i tady, no. Tak. Je to tam. Dobrý. Máme skóre 2-2, ten má 60-56 a já mám 60-55, takže teďka jdu přehodit levej, že mi tam zase dvakrát vylítlo nahoru, ale kapr se nesek, tak to přehodíme a dáme tam PVAčko a tak. No, je to sranda tady s těma rybama. Ne. No, byly tam dva záběry. To vidět. Ta čepice už je suchá. Tak, dali jsme nový PVAčko, koulečku jsme jenom oškrábali nechtem. Pošleme to tam a počkáme. Já zase jsem dál, co? No. Tak, dobrý. Dobrý, je to tam. R? Hele, hele, jede to. A je tam. Máme tam na toho. Na krabá od Starbiteu. To je paráda. Já přijdu po tom, co jsem byl u hospody, jsem si přišel pro tu malinovku. To je hustý, co? Jebece, jsem tamhle už. Jo. Tak pozor. On to dá ještě víc nahoru, ten prut. Takže co to bude? Jede doprava a je to na 20 raka, nebo kraba červenýho. Ty a ten záběr byl divný teda. Jo, je to malý kapřík. Ale hezká jízda to bylo. Je divoký, hele. To bylo hustý, co? Já přijdu. Skočil kapr a už je tady venku, no. Ten musím použít ten tvůj. To je pěkný. Hele,
Je! A je pryč. Ale platí. Teď je kapr mi spadnu. U břehu asi metr. Od břehu. No, nevadí, pošleme tam toho kraba znova. Je to paráda, že víme, že na to bere. Pardon. Víme, že na to bere, takže nahoďujem znova tam, no. Dobrý. Tak, dovijem. A zakrmíme mě. To tam mají znova. Tak. Je to tam. Hodinku tam máme pravej prostou starbajcovou kuličkou 20 kráb. Tak to vyndáme a pošleme tam novou. Teďka mají ty ryby nějakou chvilku. Takhle. Pardon, že neberou. Tam pošlem novou. Takže dali jsme nový Starbites jahoda krab. PVAčko taky jahodu k tomu, takže tam pošlem. A jak se mi nelíbí levej prud, dali jsme tam aktivku halku 24 Winter Express a nic se neděje. No. Což je špatný. Zkusíme tam euforii na levej. Dobrý. Podívejte na to, máme tu takovýho kapra, který zrovna teďka vytáh Petr. Je to kapr 65 šupináč, nádherný, no. Takže jo, paráda. Jo, jo. Dobrý, neříkej to rychle. Takže podívejte lidi, hele, má 65. Nádhera. Takže krásný kapřík, takže necháme tady ještě polejeme trochu, ať má, není na suchu. Takže se ho bratr vyfotí a... Dobrý. No, já mu ještě vyresinkuju tu tlamku. No. Dobrý, nemám pustit. Zase po hodině a půl levej prut. Tam vůbec nic nezabralo, byla tam aktivka 24 a vůbec nic. Je to divný. Dáme tam euforii 24. On chytil lína. Petře. Takže dali jsme tam lidi euforii 24, mám ji odmočenou a ještě jsme tam dali PVAčko z Švédska, chili, česnek. Tak to tam pošlem. To asi nebyl lín. Tak, je to tam, lidi. Jo, ha, už tomu rozumím. Lidi, teď jsem říkal, že to nechtěj a je tam. Tak lidi, už jsem to chtěl vyndat, říkám si, euforie to nechtěj. Tak doufám, že točím. Tak to byla jízda. Ty jo, takže... Teď jsem si už tady taky stával lidi montáže, jestli tam dám Winter Express 24, nebo tuňáka, nebo já nevím. Takže byla to jízda jak splašenýho vola, tyjo. Takže přejte mi, ať ho vytáhnu. Bude to čtvrtej, když ho vytáhnu. Já už ho vidím na hladině. No, tak ta voda zkresluje, tyjo.
To je zase levej, co? Ale z ničeho nic, co? To je prostě žádný čuk-čuk, halo, je tam někdo. No, takže ale tam vidíme už rybu. Vypadá to, že tady asi lisci nejsou, tady jsou sami šupináči. Ne, doprava ne. No, už je vpravo. Ne, je vlevo. Ty jo. Tak doufám, že bude pěkný. No, už ho máme u břehu skoro. Tak uvidíme, co to bude, no. Zatím bratr má největší hranici 65. Já mám zatím 60, no. Ještě fouká vítr, ty jo. Tak co myslíte lidi, co to bude, ukažte. Ty jo, černoch. Je to načernalej kapr. Je vysoký dost. Tak ukaž se. Ty jak se točí hajzlík. Nech toho. Bojuje furt, no. Ty jo, ten se nenechá jen tak vzít. Už tady máme lidi u břehu. No tak pojď. Ty jo, to je divok. Tak pojď. No, ještě, je tam. Dobrý, je tam. Takže ahoj lidi, tak tady Martin Stopa z YouTube. Dlouho jsem čekal na kapra na levém prutu, měl jsem tam 24 euforii. Říkám, hele, to už asi půjdu vyndat. Takže nemusel jsem to vyndavat, vyndala to sama ryba. A mám tady v podložce čtvrtýho kapra, to je krása. Takže teď si ho změřím, toho kapra, a pak vám řeknu, kolik má. Kapr je venku, po dlouhém boji, asi 2 minuty jsem ho tahal. A není to sice dlouhan, ale změříme ho. Další 60, mám druhou 60. Takže krásný kapr, lidi. Tak se ho ukážem na kameru, tak jo. Kapr má 60 cm. Zabral mi na euforii a je to druhej teda dnešní, jakoby druhej 60, ale mám čtvrtýho kapra. Krásná ryba, lidi, takže jdeme ho pustit a jdeme chytat dál. Budeme tady asi do 19 hodin, což já zítra jdu do práce, takže hold, prostě nemůžu tady být do 20. Tak jo, jdeme ho pustit. Nádhera, tak ahoj. Jo. Takže jdeme pustit čtvrtýho kapříka, lidi, no. Nádherný kapr. Tak pojď, kluku. Tak pojď. Nádhera, co? No. Tak. Je, zase. Tak utíkej. Hop. No, ještě. Ahoj. Ještě mi zamával. Jdeme lidi nahodit Václavíka testovacího tady na levej prudy, teďka bude ten kapr přes 60 cm. Zabral mi na euforii a tu jsem teďka sundal a přehodíme na pravým na 24 Winter Expressku tam dáme. Takže já mu tady takhle dodělám. Jsem musel rychle, než se mi rozpustí PVAčko. Mařinu, ty síčky takový, ty co jsou rychle rozpouštěcí, to je hrůza. No. Tak je to tam. Dobrý. Je tam mám utažit. Tak jdeme vyndat ten pravý, kde jsme měli Starbite Scrap a nic na to nepřišlo. Ach jo.
A měli jsme na to jednu jízdu dneska. Měli. Že to vyndáme a dáme tam 24 Winter Express. No podívej, nic. Tak jo. To byl ten majitel? Jo. Takže dali jsme si tam 24 Winter Express, mám ji odmočenou, oškrábanou. A teď se tam musím trefit někam, no. Do vody. Tak zkusíme to tam nahodit. Dáváme to tam, dáme to do pípáku a dovijeme to. Tak, a je to tam. Na levém jsme měli zase Václavíka toho testovacího a vůbec nic to neudělalo. Už hodinu a půl to tam leží a prostě nic. Tak to jdeme vyndat a kdybych to tam měl třeba 3 hodiny, tak prostě nezabere. No. Ráno jsem ho tam měl a nic a teďka kolem 4. No skoro 5. už hodiny na furt nic. To nemá cenu ten Václavík, no. Nechutná jim tady, no. Tak, vyměníme tam, dáme tam tropické ovoce. Jdeme nahodit levej, je tam tropické ovoce, je to jakoby jahodový nebo červený něco, dáváme tam PVAčko jahodu. Přihazujeme místo Václavíka, no. Dobrý. Dobrý, je to tam. 24 Winter Expresska byla už trošku rozmočená, tak jsme tam dali jinou. Je to od, co to jmenuje, jo, Spiceman, Chilled Squisk 24, takže to tam pošlem. A uvidíme, no. Mně přijde, že tam ty ryby nějak nejsou. Já už ale krmit moc nechci. Na ty 2 hodinky už, to už nemá cenu tam plácat. Hele, máme jízdu! Je tam, na ovoce! Ty vole! Na to ovoce! Do prčic! Takže lidi, počkejte, jestli tam tady musím... Ty vole, tak ten je velký. Tak máme ho tam. Tak ten je pěkný. Ten jede doprava. No to je na to tvoje. Takže lidi z levýho břehu, podívejte, jede. 20 tropický ovoce, no, nebo jahoda nějaká, no. Je to od taktiku. Ty vole, to byla jízda. Zrovna jsme nahazovali pravej. Totální jízda. Doufám, že už to bude větší něco. 5. hodina. To přesně v 5 zabral. Zase levej, no. Jo jo. Ale není to tak velký. Jo, zase je to takový nějaký 50-60, no. A udělal hezkou jízdu, no. Tak už budeme vyndávat lidi, no. Jo, má to úpusy, no. Má to úpusy. Hezký. Já tak pojď. Hele, vidím, podívejte na něho, no. Je tam.
To není tak velký, to je malý. Není tak velký, Petře. Je lidi, ahoj. Přesně v 5 hodin jsem si nahazoval pravý plus tou od Spicemana nějakou 24 chill squid a na levém se mi rozjelo buď na tropický ovoce nebo na jahodu tady od toho Jetwifše, já nevím. Prostě se mi to rozjelo, přestal jsem prostě dělat natáčení záběru a pustil jsem se do zdolávání kapra. Myslel jsem, že bude větší, že jak upaloval, ale prostě je to standardní kapr, prostě normální asi tak, já nevím, do těch 60 cm. Takže teď se ukážem toho kapříka. No. No hezky, jo, na tu na jahodu zabral, no. Není to to tropický ovoce, no. Na jahodu, no. No nevadí. Vyndáme toho kapra z tý podběráku. Takže, to je ten kapr, lidi. Podívejte na to. Krásný dlouhán, zase vysoký. Nebo, no, úzký, ale dlouhán. Tak ho změříme. Měřit kapra. Podívejte na něho. Je to krásný zase šupináč. A má 59. 59 má, no. Hezký. Takže mohlo by být třetí 60, no. Tak nevadí, no. Takže kapr má skoro 60. Mohl být už třetí 60, ale má 58 nebo 59. Takže pátý kapr a takovejhle hezký šupináč, no. Tak jo, jdeme opustit a ještě máme tak 2 hodinky a pojedem domů. Tak jo, tak ahoj. Jdeme kapra pustit. Tak pojď. Pouštíme kapra. Ty kameny jsou tady jak na mém rybníku v Mlýnském v Říčanech, tyjo. Tak jo, hele kapre. Co tam vidíte, doufám, tak ho pouštíme. No a je venku. A vyskočil sám, jo? Tak jo, lidi, ahoj. Na levém byla hezká jízda, když jsem zrovna tam ten nahazoval a šteloval, tak teďka ho jdu nahodit. Je tam teďka opravdu to tropické ovoce, předtím tam bylo jahoda od Jetwifše. Tak teď tam je vážně taktik tropické ovoce, je to jedno, jestli červené nebo to je jedno. Takže nahazujeme červené tropické ovoce s PVAčkem. No, tak je to tam. Musím vystřihnout. Tak, dovíjeme. Trošku nám to uletělo doleva hodně. No, jo, až ty kameny, to je hrůza. Tak, je to tam. Tohle je jenom pohled na kapra, který bratr teďka vytáh. Měl to na panáčka s tropickým ovocem. A podívejte na to. Kapr má 70. Takže nádherný takovýhle kapr, hele. Krásná ryba. Vidíte ho? To je nádherná ryba. Tak ho jdeme pustit. Jau, dobrý, dobrý. Už ho jdeme pustit, dobrý. Tak jdeme lidi pustit tohle blázna kaprovskýho. Je to první 70 dneska, takže bratr má 65 a 70. Nádhera. Takže já ještě musím čekat, já ještě čekám. Tak jo. Tak ho pustíme. No, hop. No, dobrý, je tam. Nádhera. Dolat teda tu obludu. Podívejte na to. To je kapr zase jak shit, tyjo. Tak pojď. Nahoru, ten je pěkný. Mám ho. Hop. Dobrý. Dobrý, dobrý. Jo, jo. Jo. Máš tělo, tak dneska. No. Jak venda. Zvedačku. Zvedačku. Je to, počkej. Může polej to se. Jo, jo. Kapr je venku, ten Petrův. Představte si, že během chvilky vytáhl 2 kapry, jo. Já tady čekám do prdele. Jau! To bolelo, to je jak facka od holky. Au. No, tady je divokej. Jako polejem. Na. Dobrý, je to lepší? No. Dobrý, dobrý.
To je prevít lidi, na popku no. Dobrý. Nech toho, je divokej no lidi. Dobrý. Tak máme to. Tak. Měří tohle kapra bratra. Je to divoký kapr tyho lidi. Tyjo, to není možný, jak je to divoký sele, tyjo, tohle. Tak kolik má? 70, zase. Druhá 70. No. Má druhou 70. Podívejte na to sele, lidi. To má 8 kilo. Nádherná ryba. Tak jdeme opustit. Ty vole, to je divokej. To je divok. Tak jdeme opustit. Ty vole, ten váží 8, no. Utíkej ty blbečku. No jdi. No. Jo, dobrý, tak ahoj. Máme pár 3/4 hodiny na to dochytit ještě kapra, tak jdeme přehodit levej a necháme to tam až do konce. Nevím. Ty vole! A je pryč! Ty vole, na ovoce! Netrefil to! Jelej, nahoď to znova! A je pryč! Netrefil to! A je pryč! Já to viděl! Na jahodu ty! Aha! Tak lidi, jdeme nahodit 24 Winter Express rozmáčenou, už asi 2 hodiny si odmačuju, tak snad mi přinese záběr. Tak a leď. Deset. Je to tam. Běr na euforii. Není. Tak ten už vyndám. Poslední záběr napravím, no. To už nemá cenu, už je 5 minut. Prosím. To si jde? 5 minut do 17, do 19. Tak je to venku, no. Ještě nechám ten levý. Je konec, 19 hodin. Byl bych tu ještě hodinu, ale zítra jdu do práce, což jsem měl podovolený, takže sice toto video nebude hned, nebo asi nevím, ale nebo nebylo hned, takže oficiálně jsem vytáhl jenom 5 kaprů, no. 6 a 7 mi už nebralo žádný, no. To tady vytáhl bratr, no. No, hold se někdy nepovede, no, tak 5 hezkých kaprů, no. 3 60 a nějaký pár zbytek, no. 55, 58, no, to je prostě krása. Tak jo, máme to venku, jedeme domů. Tak ahoj lidi, tak když tak se uvidíme u dalšího videa, děkuji, že jste se dokoukali až do konce, takže zdraví vás Martin Stopa z YouTube MS Fishing, ahoj.